samozřejmě zbytky kapel ne, ale oni mají strašně dobře rýmovací jméno. Dváfu si to prostě krásně jde do pusy. A ty zpěvač tam zpěvně, ty jo. Co jsem to napsal, já bych to zapomněl. Doma slýchám v jednom kuse, prej kam hrabu se na lábuse. Kdyby jsem byl lábusem, jezdil bych v limuzíně tam a v sálu sem. Neběhal bych každé ráno jako socka za busem. Dal bych si panáka tady a lábusem. Živil bych se rábusem. Někdy si říkám, proč tu jsem, jen pouhým místním vágusem.